Zdravím příznivce železnice i všechny ostatní. Moje jméno je Pospa a z kanálu Vláčkaři.cz vás vítám u dalšího let's play na hru Microsoft Train Simulator. No a dneska to bude další díl z olomouckých tramvají, no a dáme si podvečerní dvojku. Nenechte se zmást názvem podvečerní, je to vážně podvečerní, ale jedeme v létě, takže nebojte se, nepojedeme pod mě, pojedeme za světla. Začínám za jízdy z toho důvodu, že... Aha, to jsem nechtěl, blinker. Z toho důvodu, že máme málo času. Tak, zmys. Shift H, ne, jak to vypnu. Dobrý, mám klid. Dobrý, vrátím se do toho. No a valíme, takže zapneme si jízdní řád. Tady se nedá jet na čas, i kdybych se snažil sebe víc, už jsme měli odjíždět z nádraží, ale já myslím, že to časem doženeme. Takže opět mám samozřejmě i MSTS hlásič a všechno by mělo být tak, jak minule. S tím rozdílem, že dneska jedeme s Váriem, což je tramvaj, ze kterou jsme ještě nejeli, takže musíme si vyzkoušet všechno. Takže přijíždíme na hlavní nádraží. Hlavní nádraží. Příští zastávka u Bystřičky. Tak jste to slyšeli. Otevřel jsem dveře. Jsem to špatně, tak dobrý. No a teď musíme čekat a čekat a čekat. Protože tady je dlouhý čas nástupu. No a budu se fakt snažit si dávat bacha na ty tramvajové návěstidla, abych v tom nedělal chyby. Takže jakmile to dozní, zavřu dveře, zazvoním a můžeme valit. Takže příští zastávka u Bystřičky. Tak. A ano, máme tady volno, nikoli vstůj. To levé návěstidlo to není pro nás, to je pro vedlejší kolej. A tentokrát znova to říkám a furt si to budu říkat, musím si na ty návěstidla dávat bacha. Na ta návěstidla, abych byl spisovnej. Tak a jdem, ať to doženeme aspoň trochu. Sice nám to bude ještě nějakou dobu trvat, než to doženeme, ale... Tady dál už to budeme líp stíhat. U Bystřičky. Příští zastávka Žižkovo náměstí. Takže na chvilku zastavíme. Rychle zavřeme dveře. Musím dávat tady to... Ten bezpečnosti ten trochu dřív, protože to pípá dlouho, takže tak 5 sekund před odjezdem, ještě než se zavřou dveře a tak. Teď odjedeme jakž takž na čas. Takže příští zastávka Žižkovo náměstí, jak jste slyšeli. Tak a tady si musím dávat bacha na návěstidla, aby jsme náhodou neměli stůj. Dobrý, máme volno. Ale radši si trochu přibrzdím, protože přece jenom to není vidět moc dopředu. Normálně to návěstidlo vidíte už nevím jak dlouho dopředu, ale já ho tady moc dopředu nevidím, takže. Žižkovo náměstí. Příští zastávka u domu. No, tak teď teda jsem nezastavil úplně nejlíp, no to nevadí. Jedem. Dveře, zvonek a valíme. Takže tady už přijíždíme do centra. A na kostky, kde je jenom 30. Budu to opakovat pořád, abyste si to taky pamatovali. A mohli mě opravit, jo, dobře, je to blbost, ale to nevadí. Jelikož to není livestream, tak tady mě asi těžko opravíte, ale můžete se o to pokusit. Jinak vám samozřejmě moc děkuju za ohlasy k minulému videu, protože opět přes 130 lajků, to je prostě šílený číslo a vážně jsem to nečekal, že budou mít tramvaje takový úspěch, ale mají. U domu. Příští zastávka Náměstí Republiky. Zrovna tady tak dlouhý čas, tady, kde normálně nikdo nenasedá. Jo, podíváme se do baráku. Tak. No a jakmile dozní ten poslední tón, tak už zavírám dveře a už valím, protože to musíme dohnat.
pak máme, no. To už nebude ani minuta, to je v pohodě. A teď jedu rychle. Mně nedošlo, jsou tady kostky. A jedno máme zpoždění, tak pojedem trošku rychleji, no. Tady teď bude dokonce pěší zóna, takže tady pojedem úplně krokem. Takže náměstí Republiky. Náměstí Republiky. Příští zastávka Koruna. Zase se podíváme zvenku, jak to vypadá. Vario má ty dveře tak dobře jakoby vyhozený na těch tyčkách. Právě dneska jsem s ním jel a pozoroval jsem to, jak hrozně to ty dveře jakoby vysouvá ven. To je zajímavý. Už jsme měli být pryč. No tak máme minutu zpoždění furt, no tak. Tady jsou teď 2 minuty, takže to doženem. Až na to, že tady musíme jet krokem. Záměrně nepřidávám víc, protože to tady bude z kopce a rozjede se nám to dostatečně. Takže není kam spěchat. Já sám jsem se dneska na natáčení tramvají hodně těšil, protože prostě, když se to líbí hodně vám, tak o to radši to já pak točím, takže když jsem viděl, že tam bylo 130 lajků, tak prostě nešlo nenatočit další díl. Budu vás asi muset motivovat a do příštího dílu po vás zase chtít nějaký extrémní množství lajků, protože prostě. Koruna. Příští zastávka Palackého. Wow, tady je to vidět. No, nevím, jestli to není tak trochu vydírání, ale věřím, že to zvládnete, takže do dalšího dílu po vás chci 100 lajků. Je mi jasný, že tolik lajků, jako tam bývalo, už tam nebude, že to bude... Že už to prostě nebude takový, když už je to po třetí, ale já věřím, že 100 lajků jste schopni dát, takže... Jakmile bude 100 lajků, tak teprve potom můžu natočit další video. A já věřím, že se vám to povede. Nemyslím to nijak špatně, že bych nechtěl, ale musím vás motivovat. Teď nevím, proč jedu 20, když už tady byl konec obytné zóny. Ať jsem ani nepozdravil kolegu, jak jsem se soustředil. Jo, dobře, je to blbost, nesoustředil jsem se, ale nevadí. Prostě jsem se na to jenom vykašlal. Takže tady máme volno. Hezky 15 přes křížení tramvajových kolejí. No a jedeme na Neředín krematorium. No a poté pojedeme zpátky už jenom na zastávku Palackého, což je tady, a do vozovny. A ve vozovně bude takový, dalo by se říct, posun, tam to bude zajímavý. Tam to bude asi nejméně reálný z dneška, protože tam uvidím, jak s tím budu bojovat, ale jo, nějak to snad zvládnem. Palackého. Příští zastávka Nádraží Město. Kolik pak máme? 39, no, máme 20 sekund, paráda. Tak už jsme dohnali to zpoždění malý, co jsme měli. No a teďka už se to potáhne, teďka už můžeme tak jako víc na klid, než jsme jeli do teďka, i když já teda radši jezdím ne na klid, protože je to prostě větší zábava spěchat, ale teďka už to bude pohodička. Doufám, že se mi zavřeli dveře, dobrý. Pokud slyší takový divný zvuky, tak to je, jak mačkám CTRL. Čekám, než komu budu moc zmáčknout i devítku a zavřít dveře. Nádraží Město. Tady je to hodně kousek. Máme na to minutu času, takže úplně v pohodě. No, kdyby se mi takovýhle zastavení povedlo vždycky. Nádraží Město. Příští zastávka Šibeník. No, tak víte co, takový radši ne. To jsem se nějak trochu jako přecenil. No dobrý, no tak jsem myslel, že to vyjde líp, no. Dobrý, tak dejme tomu.
To nevadí, rychle odsud musíme zmizet, aby si toho nikdo nevšiml. Tady to vidíte, mohl bych zmínit, že doprava to je kolej na to nádražní město, by se dalo říct. A když přijde nějaká nová tramvaj, tak tam ji sundávají z vlaku. Je tam takový nájezd. Kdyby to mělo být vidět, když se podíváme. Vždycky 10. Já nevím, jak moc to bude vidět, ale mělo by to být vidět. Jo, dobře, nebude. No. To je odfláklý, ale tam to najíždí na takovou rampu a... Prostě to tam nějak funguje. No a tady teď můžeme jet krokem, protože máme hrozně moc času a to z toho důvodu, že se počítá s tím, že kdyby náhodou jel vlak, tak aby bylo víc času, no. Takže vážně pojedeme hezky krokem. Než tam potom stát. Tak radši teď pojedeme pomalej. Taky tam někdy dojedeme. Do protivky další solo tramvaj, je poznat, že už je večer. Už přece jenom jich za stolik nejezdí. Copak to je taky dvojka. Pozdravíme kolegu a mávnem na něj. Jakože mávám. No, tak zas takový náskok nemáme. Šibeník. Příští zastávka Pražská. To Pražská je vždycky takový dobrý kravál, já jsem neotevřel dveře. Dobrý, máme půl minutky, v pohodě. No a na zastávku Pražská je zase hodně času a to z toho důvodu, že opět tam bude křižovatka, na které budeme čekat. Ne opět, ale je to furt ta samá křižovatka, na které se vždycky čeká. Je to prostě vždycky tak blbě udělaný, že tam nemůžete mít volno. Nebo když pojedeme zpátky, uvidíte, že my tam budeme mít volno, ale jakmile budeme mít odjezd, tak tam stejně skočí stůj a zase tam budeme čekat. Tam se prostě čeká a tak to je. Dveře zavřený, tak a valíme. To je akcelerace aspoň. No a teď musíme samozřejmě dávat bacha na návěstidlo. A máme stůj, jak jinak. Tak, no a tady budeme chvilku čekat. Ne zas tak dlouho na to, abych to stříhal, tu půl minutku to vydržíme. Ale teď se mezi tím můžeme podívat, jak se tady to jsou auta a autobusy. A jak jede kamarád do protivky. Tak my nejedem, oni nejedou. Jasně. No dobře, tak oni už jedou. Trabant, autobus, karosa, myslím, nebo co. Tohle nevím, co je. Tohle je nějaká škodovka, myslím, tohle taky. Já dobře, je mi to celkem jedno, protože my jsme vláčkaři a ne autáci, jo, autáci, to je aspoň hustej. Tohle je Avia, tohle nevím. Tohle taky nevím. A je mi to celkem jedno. Radši budu sledovat návěstidlo. Tentokrát už se nespletu, tak a jdem. Už nejezdí. Já mám pocit, že to vás pustí tak akorát, abyste na tu zastávku akorát dojeli a akorát s ní odjeli. Sice je to blbost, ale... Pražská. Příští zastávka u kovárny. No, takhle nějak by se mělo zastavovat. Tady můžeme pokořit rekord, za jak dlouho se dostaneme z jedné zastávky na druhou, protože tady máme minutu čas a je to strašný kousek. Věděli jsme přesně 0-0. V kolik dáme entro? U kovárny. Příští zastávka Hřbitovy. 21 sekund. A to podívejte se, když jsem neotevřel dveře.
jak se mi to povedlo, ani jsem nemusel nějak povolovat brzdu nebo nějak jako průčej brzdit, prostě tak, jak to vyšlo, tak jsem zastavil. A krásně to vyšlo a za 21 sekund jsme se sem dostali. To je pěkný, no. Po cestě zpátky to můžem zkusit překonat. Ale tam to nebude taková sranda, kdybychom náhodou ten peron trochu přejeli, tak tam taky můžeme projet stůj, takže... Tam asi nebudeme radši dělat takový kraviny. Hřbitovi. Pojedeme pěkně do kopce. Mezitím pozdravíme sedmičku, nebo co to bylo. A taky měla psa nejenom Palackého, to už je taky do depa. Stejně jak my potom, nebo do depa, do vozovny spíš. Ať se vyjadřujeme tramvajově. Hřbitovi. Příští zastávka. Neředín, krematorium. Konečná zastávka. Děkujeme, že jste využili služeb dopravního podniku města Olomouce. Teď mi napadlo, jak jsem slyšel to rozšířené hlášení, že bychom mohli vyzkoušet, už nevím, jak se to používá, ale jestli dají hlásit ještě takový nějaký hlášení, tak to si vyzkoušíme. Podle mě CTRL a B něco bylo. Vážení cestující, rádi bychom vás upozornili, že je zakázáno pohybovat se ve vozidle s batohem nebo jiným zavazadlem na zádech. Vašemu batohu je nejlépe v ruce nebo na podlaze. Tak, teď jsme zahlásili cestujícím, i když by se to mělo hlásit spíš po frekventovaných zastávkách, nebo hlásí to tak, a ne po zastávce Hřbitovi, kde zřejmě asi nikdo moc nenasedá, no ale nevadí, to nemůžeme vědět. Jedete na vnitřní levou kolej, dobře. Toto mě vždycky tak rozhodí, to nenávidím takhle, když mi to hodí to vím, že i když jsem to jel minule, Neředín, krematorium. Konečná zastávka, prosím vystupte. No, tak prosím vystupujte. No a my zajedeme na vnitřní kolej. Ještě musím chviličku počkat. Ať neodejdeme moc brzo. Jasně. To uděláme až potom. Hej, kam jdeš? Odjel, dobrý. Kontroluju to, abych nevrazil do toho chudáka té trojky před náma. To by asi nebylo zrovna příjemný. Ani pro nás, ani pro tu T3. No dobrý, tady někde už to můžeme zapíchnout, změníme si. No dobře, tak tady ještě možná ne, projede za náma tramvaj, ale jo, projede. Kdyby náhodou chtěla jet. Změníme si takhle na Palackého. Dobrý, máme tam Palackého všude. Tak to má být. No a jelikož máme hodně času, tak se přihlásím zase chvilku později, až se bude něco dít. Takže T3 před námi se dala do pohybu, tady se můžeme podívat. Což pro nás znamená jenom jedinou věc, a to, že se dáme taky do pohybu. Kousek popojedeme, budeme ji pozorovat, co dělá. Jede. Ne, ještě nejede. Ještě čeká. A to neznamená, že my nemůžeme popojet. Jo, dobrý, už jede. Co to znamená pro nás? Že máme stůj. Že to pro nás znamená jenom jednu jedinou věc, že najedeme sem jako na. A budeme čekat, co se bude dít. Nemáme nějak jako moc jinou možnost. Takže už nám to postavili, teda dost na poslední chvíli. Protože máme za 10 sekund odjezd. No ale, nevadí, můžeme jet. Už jsem se řekl, že ten debil nezastaví. Jsem na něj radši zacinkal. Minule, když jsem to zkoušel, tak se mi to nějak zaseklo a nedalo mi to volno vůbec. Takže jsem rád, že tentokrát to funguje jak má. Ještě teda dost na poslední chvíli. No ale lepší než nic. Neředín, krematorium.
Příští zastávka Hřbitovy. Spoj končí na zastávce Palackého. Přesně tak, už nejedeme na Fibichovu, tam už si jeďte sami. My už jedeme domů. Tak a teď valíme, doženeme to zpoždění, který opět máme. A jakože to je z kopce, tak to jede líp než dobře. A vidíte, že když brzdím, tak to furt jde stejně. A nějak výrazně nespomaluje. Ale o to dřív musíme brzdit, aby jsme to nepřijeli. Hřbitovy. Příští zastávka u kovárny. Spoj končí na zastávce Palackého. To budou rychlí Hřbitovy. Teď večer už tady stejně moc lidí nejezdí, takže i když ve špičku by to bylo trochu nereálný, tak teď už by se to tak rychlá zastávka rozhodně stihnout dala. Tady je akorát problém, že v reálu vám tam můžou jezdit auta před vás a nevím co všechno. To tady to máme úplně bez problému, bez jakýchkoliv komplikací. Takže ono to se jako stíhají dobře ty časy. U kovárny. Příští zastávka Pražská. Spoj končí na zastávce Palackého. A jdem. Spoždění už jsme stáhli na minimum, jako 7 sekund to už nic není. Tak a teď valíme na Pražskou. Kde jsme předtím dali 21 sekund, tak tentokrát už to nebudeme tak hrotit a to z toho důvodu, že máme hroznýho času. Pražská. Příští zastávka Šibeník. Spoj končí na zastávce Palackého. Už jsem do toho chtěl začít kecat a pak mi došlo, že ještě říká spoj končí na zastávce. Ale co jsem chtěl říct je to, že vidíte, že my tady přijedeme, v klidu máme volno, jenže problém je v tom, že než budeme mít odjezd, tak tam 100% skočí stůj. Takže v tom je to naprd a proto si tady ještě nějakou dobu postojíme. Tak a už bychom mohli jet. No a je to tady. Prostě 5 sekund před odjezdem, ani ne. Ale jak píšou všude, předčasné odjezdy ze zastávek nejsou ani večer povoleny, takže máme smůlu. Takže já myslím, že vám to trochu zrychlím, protože i tak bude tohle video dostatečně dlouhý. Takže máme volno, zavřeme dveře. A valíme, než nad nám skočí stůj. No ale stejně na Šibeník je to kousek a máme času dost, tady se s tím prostě počítá, takže tady nám to zpoždění nevytvoří. Tady je to úplně v pohodě. Vystřihl jsem vám to, abych to neprotahoval, protože tak si myslím, že to video bude strašně dlouhý, přece jenom se to nezdá, ale tahle ta jízda je dlouhá. Šibeník. Příští zastávka Nádraží město. Spoj končí na zastávce Palackého. Tak takhle, kdyby se mi to dařilo vždycky, takhle nějak byste měli zastavat. No prostě čelem tramvaje u té cedule. Že ono ne vždycky se to povede úplně tak, jak má. Jiný musíme tak prudce brzdit, no a za 10 sekund máme odjezd. Se nebudu jak vrtět na té židli, ať tam nemáte zbytečně blbý zvuky. Dveře, zvonek a valíme. Takže tady bude přejezd, nesmíme na to zapomenout, aby jsme tam nevalili 50. A včas aspoň trošku přibrzdili. Jo, musíme trošku hodně. Ještě trošku. Ať to nepřeháníme, 10 je 10, jo, 10 je 12, přesně tak.
dobře, to je blbost, ale to nevadí. No a tady máme hroznýho času, takže v klidu, v pohodě, sem dojedeme, stejně tady budeme minutu stát. Tady tak se budeme dívat a zastavíme až úplně u té cedule. Nádraží město. Příští zastávka Palackého. Konečná zastávka. Děkujeme, že jste využili služeb dopravního podniku města Olomouce. Jo, my také děkujeme, že jedete s námi, protože s kým jiným, přesně tak. Jo, možná to vůbec nedávalo smysl, ale jelikož už je večer a jsem unavenej, točím to v pátek, kdy byl náručný den, byli jsme s Honzou šotit, předtímhle videem jsme stříhali hromadu šocení, takže máme připravený šocení teďka asi na měsíc dopředu nebo nakolik, takže se nemusíte bát, mělo by vycházet prostě až do Vánoc, každou neděli šocení. Asi 4 dopředu máme sestříhaný, ještě asi 2 natočený, ale nesestříhaný, takže úplně v pohodě, nebojte se, šocení bude pořád vycházet tak jak dosud. Lépe řečeno možná častěji než dosud, protože teďka to nevycházelo asi úplně každou neděli, ale teďka by mělo. Takže teďka už jenom do jedna zastávku Palackého a to je naše dnešní poslední zastávka. Palackého. Konečná zastávka, prosím vystupte. Konečná zastávka, prosím vystupte. Proč to řekla dvakrát? No to nevadí. Zde spoj končí, zkontrolujte vozy, zda v nich někdo nespí a pak jeďte do vozovny. Že pokyn byl jasný, otevřeme dveře, půl minutky postojíme, zkontrolujeme to. Na co se to můžeme přihodit? Můžeme si to přehodit na manipulační jízdu? Jo, neřídím krematorium nebo Palackého. No dobrý, nemůžeme. Takže to necháme tak, jak to je. Kašlem na manipulační jízdu. Zavřeme dveře. Za minutku máme odjezd, ale já myslím, že tady je to celkem jedno. Když jsou všichni vystoupení, tak můžeme jet, jenom nevím, jestli máme volno. Teď to tady nějak vůbec nevidím. Počkej, kde je tady návěstí to? Jo, nahoře. Jo, dobrý, máme volno. Takže jedem. Doleva bychom jeli do centra, tak jak jsme přijeli, no a my tady jedeme teda doleva do Rovna a my jedeme doleva do vozovny. Kde nás čeká takový zajímavý posun? Se nechte překvapit. Ani nevím, v kolik jsme vyjížděli, už máme po 8 hodině večerní, ale jelikož se to odehrává v létě, takže je furt krásně světlo. Tak tady nám to teď hodí hlášku. A to... mi přeskakoval hlas. Požádejte dispečera o věc na jedno kolejku. Směr vozovna. Klávesa tap. Jízda povolena. Dobrý. Sranda by byla, kdyby řekl jízda nepovolena. S tím se mi počítá. Ale jakož vždycky říká jízda povolena, tak mu budeme věřit. Šup, už projela celá souprava, tak přidáme na 30 desky. 35, rebel vole. Pohoda. Jo, dobře, ta hláška sice vůbec není moje, ale je dost dobrá a nevím, proč bych ji nemohl použít, jo, přesně tak. No a my přijíždíme k vozovně a teď se budeme muset řídit rozkazy, protože to nebude nic jednoduchýho a... no, a uvidíte sami. Radši bych si to uložil. Uložení úkolu. Přes výpku jeďte rovně, tak to znělo jasně, na tom snad není co zkazit. Přes výpku jedeme rovně, přes další jedeme taky rovně, no a pak už přijde to zajímavý. Přes výpku jedete rovně a zastavte před branou na Rubik, takže to je jasný. Zastavíme před branou,
která se nám i přesto otevře. Musíme zajet až co nejdál. To zjistíte proč. Zastavte, přejděte na zadní stanoviště a couvejte na kolej číslo 11. No a v tom je to zajímavý. Musíme zajet daleko, aby jsme mohli přehodit výhybku za sebou. Takže, teďka my si tady přestoupíme do zadní tramvaje. Tak a ještě k tomu si přejdeme na takový, no, stanoviště, nevím, jestli tomu dá říkat stanoviště. Přehodíme si výhybku, no a couveme na 11. kolej, což je asi jasný. Bo aspoň nevím, co by na tom jasný nebylo. Teď jenom nevím, kam je to tady přehozený, takže musíme dávat bacha. No a jelikož tady tak je blbý, jak jedem do šikma, tak já nějak nic nevidím, jako. Ale tam by to mělo být přehozený, si myslím. Jo, tady by to asi snad mělo být dobře. Jo, tady vypadá, že to na tu 11. kolej je. Ježišmarja, to nějak přeskočilo. Tohle je super stanoviště, no. Jo, dobře, žádný stanoviště to není, ale... Je odsud dobře vidět, takže... Ideální. Tak, nějaký info? Ještě dál. Tak, zastavte, přejděte do prvního vozu a zadní vůz odpojte. Vůz A odstavte na třetí kolej. Pozor na číslování, tam vaše služba končí. Takže zastavíme, F9, přejdeme si do tohodle. Tohle odpojíme. Tak, no a opět budeme posunovat, takže jedem. Brána se nám otevře. Zase musíme zajet dost daleko, ať můžeme tady tu výhybku to, a tady to mě štve, jak ten blinker bliká. Tak. Dobrý, to stačí. Zastavíme, přejdeme, uvolíme brzdu, zařadíme směr a jedeme. Teď si musíme přehodit výhybku. Tak a teď absolutně nevím, jak to tady je přehozený nebo není. No, tak takhle taky vidím prd. Takhle. Takhle. Teď je to myslím dobře. Jo, a tam bychom to měli odstavit, nebo aspoň když jsem to vám odstavil, tak mi napsali výborně, tady vám služba končí, nebo tak něco, takže zastavte těsně u vrat kolé třetí, jasně. Na tom není nic složitýho, dobrý bylo, kdybych na tom něco zkazil. Výborně, nashledanou, takže řekl bych, že tato slova nám jasně říkají, že se nám to povedlo a já dneska si troufám říct, že bez jediného failu, jo, dobře, jednou jsem tam lehce přejel peron, ale asi tak o půl dveří. Takže v pohodě, pokud se vám video líbilo, určitě nezapomeňte hodit palec nahoru. Pokud dáte 100 lajků, natočím další tramvaje, jak jsem slíbil. Takže určitě sledujte i další videa, pokud chcete vidět více videí, dejte odběr. No a já se na vás těším někdy příště, takže čau čau.